Dobrý den, dámy a pánové. Něco už tušíte. Já vím, co tušíte. Vy netušíte, co já. Ale ukážeme si nějaký skrytý místa. Nebo nějaký jako stají schopnosti. Proto jsem tady. Jo, jak bude dát, tak tady to vyzkoušíme. Ale tak pojďte. Tak, tady máme jednu skrýš. Tak, koukejte. Tady musíte na tady to kliknout a koukejte. Pak půjdete sem a tady se vám to takhle otevře. A tady pak půjdete a jste pod spawnem, pustý, veď. A takhle půjdete a když to je zavřené, tak kliknete na tady to. Se vám to otevře, vy půjdete a tady, když budete mít ten extreme, tak tady je to vajíčko takhle skovaný. A je to taky to skrytá místnost, protože to není nikdo, to je malá šance to ví. No a tak počkejte, tady mám dvě věci. Co tady ty dělají? Tak, jo, další skrytá místnost je tady u benzínky. Jestli nezdáte jako nějaký skrytý místa, no tak můžete napsat do komentu. Tady, koukejte, tady jsme v tajtý. Takhle, tady jsou jenom takový kódy nějaký. Nevím. Zase si dala city. To radši nebudu psát. To mám chybu, si myslím. Protože už na vás něco vidím. Pak další skrytá místnost, tady je u benzínky. Počkejte, já si tady něco nakoupím. Snickers. Je to Snickers, ne? Já si dadí. Tady vezmu vodu, ale tak. Jo, tady já, víš. Jsem to udělal schválně, jakože nevím, ale je to. Když ho zavřete, tak se pak jde dost. Jo, vodu to jde. No tak, hele, Doritos. Budu to jde sebrat a tady to není. Tady je jenom červený a tady je modrý, hustý. Tady nejde sebrat. Dá se šedou, nebo stejně něco nakoupit. Si vezmu kolu, tady to a tady to a ještě Doritos. Já mám rád Doritos, takže. A pak si tady vezme tady ty dvě sušenky. Zaplatí, zdráve. Další místo, počkejte. Dřív, když byl tady ten opravář, byl někde tam, kde je hasičárna, tak dřív tady takhle byla skrytá místnost. Takhle, že tady se dalo projít. A tady taky, takhle. Tady se dalo projít. Ale teď už to zrušilo a dali to sem. Tady není skrytá místnost. Jo, a tady je taky vajco, Ale to je taky skrytá místnost. A tady to taky. Beru to osobně a prdl jsem si, tak nevím, jestli budu kadit. To jsem asi neměl říkat, ale to je jedno. Skrytá místnost. A tam už jsme byli. Počkejte, já si něco pamatuju, ale nevím teď, kde to úplně bylo. Že mi napište do komentů. A počkejte, já budu přemýšlet. Zatím. Jo, tady, u Poliša. Těla, takový. A jak musíme jít do celé, to každý už ví normálně. Už ví každý, co a tak. Tady to je taky skrytá místo, ale je tady ještě jedna. To potřebujete baterku. Koukejte. Takhle, když půjdete, tak tady takhle bude díra. Koukejte. Se probourá, jo? A takhle budete svítit, nebo takhle můžete jít pod janisky. A tady, to je právě tady. Skrytá karta. Teprve se jmenuje policajní karta. A je to k elektrice právě. To víte, kde to je. A ta elektrika, tak to klidně ukážu.
Jo, splnil jsem tady to. Fakt, ale to jsem dělal pod nějakýho tutoriálu. Počkejte, tak tam dojedeme rychle. Trochu to rozjedeme. Že je to až na druhý. To tady ty dva kamionňáci. Jo, pojď tady. Jo, a když kliknete tady, tak to střílí. Ale když tady budete klikat, takhle se vám to bude přeměňovat. Takhle to je, když to dostanete. A takhle si to budete furt vylepšovat, když na to budete klikat. Jedeme, já asi fakt půjdu asi kadit. Jo, tak to je asi někde tady. Brzy, jo, tady to mám koukaný prostě. Ty vosku, tak to se dá jumpu. Tak tady jsme u toho. Tady koukejte, tady ta karta patří tady tomu. To už každý ví. Tady. Vidíte? Password to po vás chce. Já si fakt jdu kadit. Počkejte, já se rychle vykadím. Počkejte, já vám tady něco ukážu. Aspoň ať koukáte. Co? Tady pustě Folixa prostě. Ať jste šťastný. Co to bylo? Vytvořil jsem si to. Jo, tak to se pak budu dívat. Takže já vám to pustím, ok? Tady to můžete si... Více novinek, více nápadů. Navštivte nás ještě dnes. Dává to přepnu. Změna je Jo, nevyhnutelná. tak čau, já jdu kadit. Jako voda. Proplouvejte změnami, které život přináší s vodou Natura. Pramenitá voda z přírodní rezervace a Držpašsko-Teplické skály. Změna je život. Natura. Dneska vytvořím tu nejlepší zbraň na celém Mine. Jako první ji budu muset vykraftit, což je naprosto nepochopitelně komplikovaný. Proces na vykraftění téhle zbraně vyžaduje víc jak 10, možná i 20 kroků a musím kvůli tomu postavit i takovou menší továrnu. A jako druhý na tu zbraň musím dát ty nejlepší enchanty. A otestovat je, jestli je doopravdy tak dobrá. Jako první mám dobrý zprávy, už jsme měli 2 zákazníky, nebo spíš jednoho, no. Co říkáš na můj první obchod? Ach, ještě Chris, jsem prvý? Jsi prvý zákazník. To jsem úplně nečekal. No, já jsem si myslel, že to je nějaký trapdoor a že se dostanem někde dolů, vieš, ale to tam úplně jako překvapilo, to jsem trochu nepochopil. Hej, to je úplně šílený. Já nemám slov. To jsem si fakt nečekal. No, je to takový překvapení tady přímo uprostřed spawnu. To si koupím rovnou. První obchod na Mineru, díky moc, tyjo, první zákazník. A já jsem ještě přidal speciální novinku, hele, barevné brnění na koně, 1 za 5 diamantů, což jenom kožený brnění, akorát jsem ho různě obarvil. Když už tady lidi nakupují něco pro koně, tak by si mohli tady to koupit k tomu. Já jsem si na moje koně dal růžový brnění, aby vypadalo co nejlíp, takže shopu se zatím docela daří, schováme to, všem se to líbilo zatím, což je taky pozitivní. Pak jsem vylepšil můj batoh, mám tady hromadu místa, já si tady musím ale všechno zbalit. Jdeme se někam nastěhovat, nebo tak jako dočasně. Na to, co dneska budeme dělat, tak potřebujeme totiž takovou menší základnu mít, aspoň něco takového. Takže já jsem se díval na mapu Mineru a napadlo mě, že by se prozatím možná mohli ubytovat tamhle. Tamhle jsou úplně takový miniaturní ostrovy 2, který za mě nejsou vůbec špatný. Vůbec nevím, jak se k ním dostanu. Cesta tady bude asi trošku složitá. Možná bych měl něco postavit tady. Stejíme si tady takový jednoduchý most. Tak, berem koně, jedem přes most. Tady se mi to taky líbí, tady je taková zelená oáza. Ty ostrovy jsou fakt malý, já myslím, že budou trošku větší. Počkejte, pustíme si to od znova, se taky chci dívat. Dneska vytvořím Tak tu se pak nejlepší zbraň začneme na to celém právě. Mine. Jako první ji budu muset vykraftit, což je naprosto... Pak já vám něco řeknu. Budeme první teď koukat a tak si pak zahrajeme ten Brookhaven hned. Jo, jsem tam v pořádku. To nepochopitelně komplikovaný. Proces na vykraftění téhle zbraně vyžaduje víc jak 10, možná i 20 kroků a musím kvůli tomu postavit i takovou menší továrnu. A jako druhý na tu zbraň musím dát ty nejlepší enchanty. A otestovat je, jestli je doopravdy tak dobrá. Jako první mám dobrý zprávy, už jsme měli 2 zákazníky, nebo spíš jednoho, no. Co říkáš na můj první obchod? Ach, ještě Chris, jsem prvý?
Jsi první zákazník. To jsem úplně nečekal. No já jsem si myslel, že to je nějaký trapdoor a že se dostane někde dolů, víš, ale to tam úplně jako překvapilo. Tak to je Moon, tady to vidíte, jak je to napsaný Moon. A kdo má dál? To jsem trochu nepochopil. Hej, to je úplně šílený. Já nemám slov. Tohle jsem fakt nečekal. No, je to takový překvapení tady přímo uprostřed spawnu. A je to Baty taky, tady vidíte. To si koupím rovnou. První obchod na Mineru, díky moc, to je první zákazník. A já jsem sem ještě přidal speciální novinku, hele, barevné brnění na koně, 1 za 5 diamantů, což jenom kožený brnění, akorát jsem ho různě obarvil. Když už tady lidi nakupují něco pro koně, tak by si mohli tady to koupit k tomu. Já jsem si na moje koně dal růžový brnění, aby vypadalo co nejlíp, takže shopu se zatím docela daří, schováme to, všem se to líbilo zatím, což je taky pozitivní. Pak jsem vylepšil můj batoh, mám tady hromadu místa, já si tady musím ale všechno zbalit. Jdeme se někam nastěhovat, nebo tak jako dočasně. Na to, co dneska budeme dělat, tak potřebujeme totiž takovou menší základnu mít, aspoň něco takového. Takže já jsem se díval na mapu Mineru a napadlo mě, že byste se prozatím možná mohli ubytovat tamhle. Tamhle jsou úplně takový miniaturní ostrovy 2, který za mě nejsou vůbec špatný. Vůbec nevím, jak se k ním dostanu. Cesta tady bude asi trošku složitá. Možná bych měl něco postavit tady. Stíme si tady takový jednoduchý most. Tak, berem koně, jedem přes most. Tady se mi to taky líbí, tady je taková zelená oáza. Ty ostrovy jsou fakt malý, já myslím, že budou trošku větší. No ale já vždycky rád bydlím na ostrově, však to víte, z mojí ultra hardcore série, takže myslím, že byste se tam mohli zabydlet. Koně budu muset parkovat někde asi tady na pevnině. Koně zaparkuju tady a jdeme se prozatím zabydlet. Možná, že tady nezůstanu permanentně, ale tak jenom pro dnešek tady to využijem. To je fakt brutálně vysoký ostrov. No a proč sakra musí pršet? To zkazilo úplně všechno. Nevadí. Mě ani déšť neodradí, protože dneska máme velký plán. Já vám ukážu, co chci vykraftit. Nebudu vás nějak napínat. Jo, a ještě důležitá věc. Mě Moon prozradil, že když mám víc jak 3 batohy, tak dostanu slowness. Já jsem si říkal, že jsem byl nějaký pomalej v tom minulém díle a fakt mám slowness, takže musím tady taky z nějakých batohů zbavit. Takže je sem dáme takhle. Dobrý, už to zmizelo, krása. Co budeme dneska kraftit? Je to jednoduchý. Dneska si vykraftíme kanón na brambory. Zní to spíš jako... Tak to je fakt hustý, tak to chci teda vědět, jak bude vypadat a bude střílet. Takový vtipný item. To jsem si taky myslel zprvu. Já jsem to vlastně objevil tak, že jsem našel tady tu knihu Potato Recovery, tak jsem si říkal, k čemu to je. A to je právě na ten bramborový kanón. A tady to, já jsem ho testoval v kreativu. To je jedna z nejlepších zbraní podle mě. To je lepší než luk, rozhodně lepší než tady ta moje kuš, co jsem někde získal. Tady to mám v plánu získat, enchantovat to. Ono na to nejenže na to jde dát power 5, looting, dá na to dát i flame, takže to pak střílí prostě ohnivý brambory. Ale kraftí se to fakt komplikovaně. Tak možná, že to tak víte, co je horká brambora? Teda, ohnivá brambora, to je ta horká brambora, právě jak se hraje. Vypadá tak hrozně tady to. Tady ten andesite alloy, to mám, kopr a 3 trubky. Ale tohle, to se kraftí nějakýma 3 mechanismama. Musím udělat 5krát. Jenom 80% šance, že to dostanu. Tohle je ten nejdivnější věc, co jsem kdy viděl. Takže dneska budeme zase hodně kutit. A snad se nám to povede. Budeme potřebovat redstone, budeme potřebovat železo, taky budeme potřebovat andesite alloy, tady z toho si uděláme několik tady těch šaftů, pak si uděláme pár malých koleček, uděláme si taky nějaký velký kola, pak budeme potřebovat... Já se na chvilku podívám, jestli jsem to... Já jsem budu schovaný, tak to je hustý. Kdo má zase se dívat? Jdu se... Už tady ty reklamy, to jsou nejhorší. Jenom bych se to chtěl už odhlásit, aby Pravá není jako levá, ale jim to neva. Veselé ponožky koupíte na dědoles.cz. Ty vole, skoro zrovna skočil do těch reklam. Několik tady těch věcí, kdy já dám tohle na tohle. Nádhera, tady to je nádhera. Budu operovat s opravdu omezeným prostorem, ale zkusím to tady nějak udělat, aby to šlo. A co je tady to? Rose quartz, OK. To půjde, tady to půjde získat, to je jednoduchý. Všechno je to brutálně komplikovaný, ale tohle bude mnohem větší problém. Já potřebuji získat tady to brass, mosas potřebuji získat. A
to se musí získat nějak pomocí nějakého točení tady. Ježišmarja, zinek a kopr. Musím zkovit dostat 2 bráz ingoty. Na to potřebuju mechanical mixer. Ježišmarja, tohle bude těžký, no. Tohle bude na celý díl získávání jednoho kanónu. Musíme nějak začít. Takže si uděláme takhle jedno kolo. Uděláme z něj teďka velký kolo. Uděláme si tady zdroj energie. Já to tady budu muset trošku vykopat, protože tady na tohle nebudu mít rozhodně dost místa. Trošku to tady rozšíříme, tento maličký ostrov. Co půjde, to dám někam mimo. Že třeba tady to kolo dáme takhle sem. Pustíme sem vodu. Tak jo, kolo se točí. Bereme tady ty kola. Musíme dát velký a pak malý. OK, nádhera. A pak semka dáme tohle. Výborně, tady se nám to krásně točí, takže to využijeme. Jako první si uděláme tady ten mechanický pres, celkem 3 bych udělal. Ale to je jedna z těch nejdůležitějších věcí, semka dáme třeba dřevo. A teďka já se musím naházet trošku železa. Máme tady železo. Maria, tady to není vůbec zorganizovaný, tady to je absolutně hrozný. Okay, všechno železo jsem asi využil. Co? Kde je železo? Všechno vykoupený, to si děláš snad srandu. Tady má Maty Iron Farmu. Vezmu si trošku železa tady z Iron Farmy, dám tam místo toho 5 diamantů. Ona se to doplní, než se sem zas Maty připojí, takže to snad vadit nebude. Má tam 5 diamantů. Tak, a jsme zpátky, výborně. Tak tady, když dám železo, ono to pěkně pomalu pojede a pak ho promění na tady ten Iron Plate. Výborně, to potřebujeme. Nemůže tady to je trošku rychlejc. Tak jo. Co jsem to sakra udělal? Tak já to tam teda naházím takhle a ono se bude dělat automaticky samo, což je dobrý, když to teda asi není úplně nejrychlejší, jak by to asi mohlo být. To pojede prostě samo teďka. Tak, už jich tady máme 20, takže můžeme začít craftit, co potřebujeme. A to byl ten mixer. OK, jasně, takže potřebuji tady to nějakou whisk. Dobrá, boom, nádhera. A pak potřebujeme cogwheel a tady to, že máme jednu součástku, mechanický nějaký mixér. Kotel potřebuji, to je jednoduchý. OK, blaze burner potřebujeme, tady to. A tady je taková mysteriózní konverze. Tak potřebujeme vykraftit, tady to netherrack nemám, no. No to potřebujeme mít vlastně do netheru. Ta mysteriózní konverze není zas tak mysteriózní. Tam mě to úplně návod nepíše, jako u těch zbylých věcí, ale je to jednoduchý. Musíme jít do netheru. Musíme tam do toho dostat blaze. Takže jedeme do netheru. Tam potřebujeme netherrack vykraftit takovou tu jednu věc. Taky nám potřebujeme se dostat do fortressu a chytit nějakého blaze. Tady necháme koně. Možná pokud máte nějaký dobrý jméno pro tady toho koně, ale mám pár name tagů. No, teď je nemám u sebe, ale mám pár name tagů, mohu ho nějak pojmenovat, takže napište nějaký jméno do komentářů, pokud máte nápad. No, tak já třeba, já nevím, třeba vymyslím, třeba, jo, pro gamer. Počkejte, já jsem furt v pohodě. Budu za to jíst. Tak třeba... Jaký to může být jméno? Já furt nevím. Já se to promyslím a pak vám to řeknu. Já jdu do netheru. Potřebujeme jeden netherrack. Teďka musíme najít fortress. Kde je sakra fortress? No nic, jdeme tudy. Myslím si, že tady někdo by měla být tímhle směrem. Tak, konečně. Asi po 20 minutách chození jenom kolem dokola netherem jsem konečně našel ten fortress, tyjo. Tamhle je blaze, krása. Takže tebe si vezmu. Hop. Máme ochycenýho teďka blaze burner. To ještě potřebuji jednoho. Takhle spawner, výborně. Tamhle nahoře jeden. Tebe beru. Tak jo, 2 budou muset stačit. To je všechno, co jsem potřeboval tady v netheru. Jdeme se vrátit zpátky ke kutění. Jo, vezmeme tady ještě kvarc vlastně v netheru, když už jsme tady. Tam budeme potřebovat pak na tu jednu věc takovou. Jsme tady? Zase prší, jo. To je ten krásný uvítání z netheru. Já musím si koupit nějaký jídlo, jo. Docela bídně. 8 za 1 dia, vyplatí se to vůbec? Berem 16, tady to, odzkouším to. Jestli to bude stát za to, tady je to nejlepší jídlo v úvozovkách. Už jsem natěšil trošku diamantů, si to můžu dovolit, tak uvidíme. Já jsem dostal nějaký efekt z toho jídla, tam nahoře to zlatý. To je nourishment na 5 minut. Tady to máme teda. A teď budeme muset sestrojit
tady to. Ono to chce ozubený kolečko, ale ok, tak to dáme. Tak budeme potřebovat gearbox, uděláme z něj vertikální. Ok, to se točí teďka a tady to dám, takhle se, teď se to točí. Krása, je to poměrně vysoko, výborně, protože pod tím musí být tady ten blaze, taky tam musí být tady to. V tutoriálu říkali, že toho blaze musím mu dát nějaký uhlí, aby se nažral a pak on začne pálit. Tak to je asi jeho jídlo, ne? Aby začal hořet asi. Že mu dám uhlí, ty vogo, ok, krása, už to jede. A teďka já, abych získal tady tu mosas, tak musím do toho dát zinek a kopr. Ok, to jsme oboje natěžili. Máme nějaký kámen? Máme nějakou pec? Pec nemám, nevadí, kámen je tady. Dáme tam ten zinek. Jo, mezi tím, co se nám tady vypejká zinek, tak budeme potřebovat udělat tady. Zase ty reklamety, Tyto. Takže potřebujeme nějakou elektronovou trubici. Musím na pomocí polished rose quartz. Ok, rose quartz musíme vykraftit tady to. Proto jsem bral ten kvarc. To je jednoduchý. Beru jich 8. A pak já to musím ale nějak upravit. Jo, ale už jsem mi odemknul recept, krása. Já to musím pomocí zase ale té ruky. Já potřebuju tu ruku. A počkej, jak mám tu ruku udělat, když na to potřebuju... Ne, ono to jde udělat manuálně, přes nějaký sandpaper. Mám sugarcane někde tady? Tamhle je sugarcane, výborně. Tak mám tady i písek, takže to si vezmu, musím udělat teda nějaký ten papír, ok, a jak to mám udělat? On to píše, že to má nějak zkombinovat, ale co to je? Mám to hodit na sebe? Možná, že jo? Ne, nic se neděje. To si musím vyhledat, to je nějaký divný. Ne, ok, já to mám hodit na zem a pak, ok, to je dobrý. To je dobrá animace, tady to se mi líbí, to já se cítím jak nějaký vědec teďka. Tak to není potřeba stroj, to uděláme rukama, tak všech 8 jich předělám. Dobrý, otočíme loďku a jdem zpátky. To vypadá tak vtipně. Tohle by určitě šlo udělat líp, ale mě to nezajímá. To je ten nejhorší mechanismus, pane bože. Jak na tom je zinek? Velmi dobře. Já ho potřebuji zkombinovat s koprem. Že teď já to musím hodit do toho kotlíku. Bum, naházím jich tam několik. A zinek k tomu. Ono se to neotáčí dost rychle. Jak to mám sakra otáčet rychlejc? Ale no dobrá, to vyřešíme potom. Teďka potřebuji udělat ten deployer. Iron sheet a tady to. To je celkem jednoduchý. Takže bum, uděláme si tady elektronovou trubici, výborně. Něco jsme už úspěšně získali. Tak a teďka, tady to se musí točit rychlejc asi. Já mám nápad, uděláme to takhle. Vezmu si crank a já to budu dělat ručně. Tak teďka, výborně, teď se to točí. Musím tady na to klikat, ale už se to dělá, už se na tom pracuje. Tohle se říká ruční síla. Mosas už se určitě kraftí, doufám teda. Hotovo? Výborně, 28 mosazy. Tak jo, máme mosas. Výborně, potřebuji z toho udělat tady ty placky, pomocí zase tady toho přístroje. Ok, ještě jsem si dojel pro andezit, zatímco se mi to tam dělá, protože ten budu potřebovat, když mě vlastně došly ty andezitové kostky, takže ty budu muset vykraftit další. Ale to bez andezitu nepůjde, takže ještě, že ho tolik mám. Všechno se nám to tady krásně udělalo, máme 15 tady toho, takže jak udělám ruku, andesite alloy, že tohle sem, takhle, krása. Já potřebuju ale 3 tady ty, ok, mám je. A teďka... Tak to bude zatím trvat, ještě 8 minut. Jenom dám elektronovou trubici, tady to a máme to. Šmra, můj inventář je úplně zaplněný. Máme deployer, nádhera. Teďka budu muset převíst ty rotace trošku tady vedle. Tak, dám ty deployery. Musím druhý, dáme sem třetí. Tak, krásná ruka. A teďka už bychom možná mohli se k tomu nějak dostat, ok. Takže já potřebuju zlatý šít ještě, ok, jak nic. Tak potřebuji ještě udělat zlatou placku a pak na to přidat tady ty 3 věci. Ok, to půjde. A potřebuji ještě nějakou bednu, ale pod to. Depot se to jmenuje. To je easy. 1, 2, 3. Ok, jo, ruka se tam snižuje na to. Jo, myslím, že to funguje teďka. Dobrá, je tady fakt málo místa na ostrově. Jakože je to tady docela natěsnaný, ale to nevadí, já si poradím. Tak se tady trošku rozšířím se dřeva, zatím to je tady pěkně hnusný, ale makáme, no, stavíme továrnu. Potřebuji vykraftit hromadu tady těch 15, pak taky 15 velkých. Ještě musím dát dělat tady ty zlatý placky semka. Podobně máme 3 zlatý placky, to bude asi stačit prozatím. Takže já teďka musím té ruce, jo výborně, dal jsem jí malý ozubený kolečko. Teďka tady té ruce musím dát velký kolo. Tady tomu dáme iron nugget. OK. A když já se dám teďka tady to,
Teďka už se to začalo na tom pracovat. Incomplete Precision Mechanism, přesně to potřebuju. Teď to dám semka, přidám se na to velký ozubený kolo, výborně. Teď to dám semka a přidám se na to Iron Nugget. Trošku už tomu stoupil tady ten durability a tady to musím udělat ještě 4krát. Celkem 5krát to musí tady tím procesem projít a potom ještě jenom 80% šance na to, že se to vůbec povede, že z toho vznikne to, co potřebuju. Takže mám 1:5 prostě, že jsem tady to dělal úplně zbytečně. Dobrá, to máme po druhý, jdeme na třetí kolo. To je hodně taková ruční továrna, určitě by to šlo udělat líp, já vím, musíte to psát do komentářů, ale na to není místo tady na tom ostrově zatím. Teďka jdeme na poslední kolo, doufám, že to vyjde, prosím. To bylo blbý, kdyby se to nepovedlo na poprvé. Pojď, poslední. Vyšlo to, výborně! Máme to, hele, Precision Mechanism, máme achievement. Ještě musím počkat na ty koprový placičky, jak mohu vykraftit ty trubky. Výborně, 3 trubky uděláme. A počkat, ale já to nevykraftím na crafting table, co je tady to? Dobrý, všechno tady to mám, ale já potřebuji ještě vykraftit nějaký mechanical crafting. Tohle je bezpochyby ta nejkomplikovanější věc, co jsem kdy v Minecraftu dělal. A crafting table a elektronová tady ta trubka, tak, okej. Takže máme mechanický... ne, to tam, ne. Takže teďka už snad může ten kanon vykraftit. Doufám, že jo. 3 trubky, 2 tady ty, tady to a tady to. 3 trubky, 2 tady to a tady to. Okay. Mám to všechno. Teďka jenom musím přijít na to, jak se operuje tady ta věc. A může být jenom jeden item? Já tam potřebuji reálně asi 9 itemů, ale mechanical crafting. Já jich potřebuji možná 7. Tak možná, že jich udělám 7 a dám je za sebou. Pantene uvádí 5000 perliček pro nutry a až 100% regenerované vlasy. Zase. Klik. Když do všech těch věcí dám to, co potřebuji, tak to možná bude fungovat. Tady to a jeden andesite alloy. Sem to dát nejde, ok, tak to ne. Musím přijít na to, jak tady to sakra funguje. Je to mechanický kraftění. Možná to musí být všechno v řadě. Kostička, tady ta věc, 3 trubky, 2 copper ingoty. Jo, něco se děje, tady to se spojuje dohromady. Doufám, že se to nepokazí, tady tu věc nechci získat znova. Ok, už to jede dál, vypadá to dobře, už se to spojuje. Poslední, vyjde to, pane bože, vyjde to. Hej, what? Jak to, že to nevyšlo? Jak možná, že to musí být v tom tvaru, co mi to ukazuje v tom craftingu. Jako teď to tam dáme, tady to sem. Tak teďka, pokus číslo 2. Je to v tom tvaru, jak mě to ukazovalo, v tom návodu, tak schválně. Možná, že to bude správně, hele, ono se to spojilo teďka. Ono to je do tvaru toho kanónu, že jo, má to ten kopr dole, tady to, ty trubky, to je to dělo. Dává to smysl teďka, poslední spojení. No, dělám něco blbě. Teďka jsem se díval na tutoriál a oni tam měli na konci barel. Že já jsem nakonec dám barel, ok. Myslím, že ten tvar mám dobře, že takhle by to fakt mělo být, tak to bylo v tom tutoriálu. Já jsem na to kouknul tak 5 sekund, jenom jsem viděl, že tam typek má barel. A něco se děje. Fungovalo to, pane bože, yes! Ono to vyšlo. Tohle trvalo tak dlouho získat, pane bože, no. A já nemám ani žádný brambory, takže nemůžu vystřelit. Si vykraftím ještě čestku, odložím se sem ještě nějaký věci. A jdeme získat ty brambory. Berem kosti a já vím, kde brambory získat. Taky, tady to musíme enchantovat. Takže já si vezmu ještě diamanty a musíme nakoupit nějaký levely. Mám jenom 8 levelů. Takže vezmu všechny moje diamanty a hnedka je všechny utratím. A musíme si vzít ty knížky. Takže Potato Recovery 3 určitě, Unbreaking 3 na to budeme chtít, Mending určitě, Flame na to budeme chtít a Power 5, to si budu muset koupit. Tak jo, kde jsou ty brambory? Tady jsou brambory. Tady to je před nějakým obchodem, takže já to zničím, zasadím a znova to vypěstuju. Je to tak, jaký to bylo a já mám brambory zadarmo. Zajdem někam semka a vypěstujeme tady. Tak já potřebuji opravdu hodně brambor, protože to fakt střílí brambory, proto se to jmenuje Potato Cannon. Takže to jsou v podstatě moje šípy, jakoby do luku. Krása, máme 2 staky, takže můžu vystřelit moje první brambory. Zkusíme to. Bum. Bum. Ono to není vidět, že to střílím. Ono to nestřílí žádný projektil, ale kdyby tady byl nějaký mob, tak dostane. Já teda budu muset koupit nějaký levely. Je to trošku drahé tady, ale nevadí. Koupíme 1, 2, 3, ještě jednou, 2 staky. Jo, možná, že to ani enchantovat nebudu, že jenom na to hodím knížky. To bude asi nejlepší. Budu muset vybrat diamanty z mýho obchodu. Okay, tady si potřebuji koupit Power 5 za 1 diablo. 5.
Takže teďka to na to musím dát tak, aby to vyšlo co nejlíp pro mě. OK. Máme Power 5, Potato Recovery 3, Mending, Unbreaking 3, Flame. Boom. Enchantovaný, to vypadá mega dobře. A teďka je vidět, hele, když střílím, tak to je ohnivý. Ono občas to tu bramboru vyhodí. Jak jsem na to dal ten enchant Potato Recovery, tak mě to tu bramboru občas vrátí. Je to trošku jako Infinity na look a nefunguje to vždycky. Na čem to odzkoušíme tady to dělo? Na čem to odzkoušíme? On tady to má 10 attack damage díky tomu Power 5. To je skoro jak můj meč, to má 10,5. A na to mám Sharpness 6, jako na tomhle jenom Power 5. Kuš, ta už dávno potřeba není. Dáme tady do důchodu. Teďka používám tady to. Bramborový kanón. Zní to hrozně vtipně. Je to fakt dobrý. Tamhle je zombík. Krása, jdu si pro mě. Doufám, že nikdo nebude spát. Bum. Brambora. Bum. 1 rána. Uhoří? Ne, musím mu dát 2 rány. Máme čarodějnice. 1 rána, 2. rána. No, někdo se vyspal, sakra, už je den. OK. Jdem to testovat do nedru. Pojďte sem. Bum. 1 rána. Oni se nenaštvou? Půl srdíčka jim zbylo, ty máš štěstí, jo. Tady je Witherskeleton. 1 rána, 2. rána a je po něm. Ono tady to je stejně silný jako luk, že jo, má to Power 5, ale je to mnohem rychlejší, to je na tom to hlavní, já nemusím to prostě natahovat, nic takového, prostě jenom kliknu a vystřelím. A hlavně, je to hodně cool, prostě střílím brambory. Co víc si můžete přát. Tak musím takhle pozbírat ty brambory taky. Bum, na 2 rány dám klasického zombíka. Bum, bum, a je po něm. Jakmile vydělám ještě víc diamantů, tak sem to pořídím ještě punch a looting a bude to tam nejlepší zbraň prostě na celém Mineu. Možná. Tak a teďka dejte like nebo na vás vystřelím. Dejte ho. To je všechno tady z toho videa. A naschledanou. Tak je to, tak jdeme, dobrý game. Tak jdeme se vrátit, tak jedeme. Já vám tu ukážu další, ty jsem se ani, jo, to jméno vlastně, to Annabella. Já mám auto, ale to nepotřebuji. Tak jedem. Další, jo, tak teď jsme si vzpomněli. Ale ještě jedno. To, jo, to už taky vím, ale ještě furt jedno. Tady a tady. A když půjdete tady, tak tady je jedna. Tady půjdete, tady je to, tady, koukejte. Tady je to v tom bazénu, tady takhle. Teď pobězdíme zpět zase, tady je taky tajná místnost. Kliknete na tady to světlo. To je taky jedna skrytá místnost. A je to taková bejska pro kriminály. Jsou tam i kamery. Jo, a jedna skrytá místnost je, počkejte. Když půjdete tady, tak tady je takhle se to otvíra. Tak čau, tak nashledanou. A dejte mi ten odběr, že jsem vám ukázal všechny skrytý místa. Tak čau lidi. Jsme se dívali i na seriáky. Takže čau. Pak natočím ještě to obíčko.